Modleme se. Pane Ježíši Kriste, ty jsi ten beránek, kterého poznal svatý Jan Křtitel. Ty nás občerstvuješ svým tělem a krví. Zhlédni na svou církev a dej nám poznat, že jsi původce našeho znovuzrození k věčnému životu, neboť ty žiješ a králuješ na věky věku. Všechny farníky, protože tuto prvosobotní pouť má na starost náš děkanát Frýdek. A naše farnost od 16 hodin se má modlit růženec, takže přijďte společně se modlit a děkovat i Panně Marii. A teď už předám mikrofon. Ještě se posaďte chvíličku, budeme číst básničku. Zakrátko to bude 40 let, kdy Bůh tě, otče Františku, poslal na tento svět. Není to hodně, ani málo. Důležitější je, co se za ta léta ve svém životě stalo. Jako malý chlapec si ještě nevěděl, co bys dělat chtěl. Avšak Bůh už s tebou tenkrát plány měl a pomalu blíž a blíž tě k sobě přiváděl. O pár let později paprsek jeho milosti proletěl tvým srdcem jako šíp a ty už si věděl, že dál se bude něco dít. V 18 letech do kláštera k redemptoristům si odešel. Jakut na život v řádu si tam vyzkoušel. Pak tě Pán do semináře povolal, aby se s knězem stal a Boží slovo lidem přibližoval. Ty jsi na to řekl, ano, tvá vůle se stane. Chci ti sloužit, být dobrým pastýřem a svolávat ovečky ze všech stran. A stalo se. Od té doby uběhlo 15 let. 3 roky žiješ ve Frýdku mezi námi a pro nás. Taky máš své starosti, ale přesto si najdeš chvilku a dáváš nám svůj čas. Letos na popoleční středu tě svatý otec do Říma zavolal, aby se s misionářem milosrdenství ve své diecézi stal. Milí jubilante, chceme ti popřát ze srdce a z radostí, vždyť si naším pozemským otcem představeným kláštera i farnosti. Vyprošujeme ti to, co není nikde k mání. To je zdraví, štěstí, Boží požehnání. Také mnoho lásky nebeské, ať provází tě na té pouti pozemské. Matka Boží, Matka ustavičné pomoci, nech ti drží dozor nad tebou v každé době ve dne i v noci. A tvůj anděl strážný, ať hlídá tvé kroky i kilometry, ať vždy dojdeš do cíle bez nehody. Do dalších let mnoho elánu, nech všechno se daří a plní podle plánu. No, Bůh má možná s tebou ještě jiné plány, o kterých se ti ani nezdá. Přejeme ti, Františku, ať ta životní cesta s ním je nadále krásná a plná světla. Ale zatím jsi tu ještě s námi a my tě všichni máme rádi.